všechny občany naší republiky, kteří přemýšlí, kteří se zajímají o dění ve společnosti a zejména ty, kterým ten vývoj v naší společnosti není lhostejný. Jenom kritická. Já ukazuji, jak by to mělo být jinak, jak by to mohlo být jinak. Co nabízím já a moji kolegové z Občanské demokratické strany v politice. Tak já se v té knize snažím lidem, kteří přemýšlejí, čtou, není jim to jedno, co se tady děje, ukázat, že existovala a existuje jiná varianta. Demokracie se žije, musí se rozvíjet přesvědčenými demokraty a o tom všem v té knižce mluvím.